zůstala na palubě, ale protože nesnáší klíšťata. Přitom tak krásný zvíře, nenáročný. Jo. Nemusíte ho venčit pořádně ani. A ona prostě nesnáší klíšťata, takže ona mě sem vzala proto, aby nemusela chodit do lesa a moc dobře věděla, že tady rostou u cesty přímo a to není všechno, takže klidně kamera točí dál, podívejte se, jo. Vy si takhle budete chtít prostě jen tak pro houby, jo. Tak se podívejte, krásný zdravý houby, i když na pozemku prý my ale víme, že asi jo, protože tohle to nejsou houby z pozemství. To jsou houby, které potřebují vodu. Jo, když tak poprosím kameru tam, kam šátrá moje ruka, aby vždycky šla za mnou, aby si nemysleli, že je to třeba tahám někde z kabátu, jo. A když poprosím kameru, aby udělala takhle kolem dokola, tak vlastně uvidíme, že opravdu si to nevymýšlím. Já poprosím kameru ještě za mnou. Ano. Se sám rozbil, tak. A poprosím ještě kameru za mnou a pomalinku budeme koukat, kam šlapeme. Jo, protože se nám může stát, že ty, ano, vidím, že ty šípky, co tady sbíráme, říkáme schválně, protože tam nešli nějaký pan, aby nám to nevyspíráme. Prostě tady vyrůstala. A protože nemá ráda, nechápu to klíšťata, tak chodí do lesa pro houby, tak mě zavedla sem. Takže tady vlastně vidíte hřib podsnatý neboli babku. A vidíte, že to není ani naaranžovaný, jsou upravy, tam je ještě jedno miminko. Takže prosím vás, na cestě a na poli během minutky, vlastně na dvou placích. A podívejte se, poprosím kameru. Jsme na poli, pořád říkám, jsme u cesty na poli. Jeden kousek, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Takže buď to tady bouchnul Černobyl, přátelé. Jo. Buď to tady bouchnul Černobyl, a nebo se stala nějaká anomálie z těch letadílek, jak nám tady pouštějí ty různý otravné plyny. Tak poprosím kameru, jenom aby se podívala sem. Do taštičky a zase na moji ruku záběr, že opravdu, ano, vždycky na houbičku. Přátelé, vidíte to, co já? Vidíte to? Prostě tady na Plzeňsku není potřeba chodit do lesa, takže ten, kdo nemá rád les, klacky, třeba někoho může rušit i zpívání ptáčků, jo? Já bych se nedivila, lidi jsou prostě různý. Tyhle ty já moc nedoporučuju, protože se říká, že když jsou popraskaný, tak už nejsou tak kvalitní. Protože se říká, že hřib podsnatý celkově babka, že to nepatří mezi kvalitní houby. To jsou takové ty houby, jak já říkám, když opravdu jdete do lesa, potřebujete nazbírat a nerostou, tak se jim říká nouzáci. Jo? U nás na Náchodsku nouzáci, protože na sušení jsou třeba babky výborný, uvidíme, červavý nejsou, tak tahle bude vyloženě, já jim říkám, křapáče. A podíváme se na to, že opravdu stojí maminka. Jo, tak asi tak 5 metrů. 5 metrů, jo. Možná 3 metry. Tak a zase poprosím na ruku, aby divák nezapomněl, proč se vlastně dívá tady na to video, protože dnes to opravdu není o mně, ale o tom, jak naše příroda před našima očima vytváří anomálii takovou během pár let, že houby se vlastně přemístily z lesa na pole. A opravdu se nejedná o žádný žampion. Tady opravdu vidíte, že je to babka neboli hřiposnatý. Každý tomu říká jinak, někdo tomu říká poduba, tam se mi rozbila. Správně bych měla vracet pod houby zpátky. Kdybych to měla dělat u každé houbičky, tak se z toho vycnu. Jo, a vidíme, video opravdu si zaslouží potlesk a lajky, přátelé. Hlavně ti, co ty houby opravdu milují a sbírají. Houby jsou zdravé, jak na krev se říká. Celkově jsou zdravé, já třeba houby miluju, protože mě nahradí maso, i když
nemají bílkoviny, tamhle tu necháme, ta je přerostlá, ale ještě poprosím. Takže tady vlastně vidíme, budeme brát jenom mláďata, jenom mladý, poprosím, tady nechala, aby se vysemenili. Mladé, třeba tady, tamhle není popraskaná. Vidíme, že jsou opravdu zdravé ty holčičky. Tady se vidí silnice, jestli metr. Vlastně tady je laťka a tady začínají odbyt nohou. Jo. Říkám, tyto popraskaný nejsou úplně nejlepší, tady si sami můžeme přesvědčit, že jsou prostě suchý, takže je tam vrátila. Úplně, jako mluví za všechno, že už není potřeba více natáčet, protože když se koukneme, strhneme to, že jsem vlastně šla úplně s prázdnou taškou, tak se podívejte, že opravdu mám nazbíráno a kdybych opravdu chtěla, tak tady vidíte, že je jich ještě kolem spousta. Takže to je houbaření dneska odpoledne na Plzeňsku u cesty od hlavní silnice pár metrů.